Jako ve vesmíru se mohly cítit milovické děti hned první červnový den, kdy oslavili svůj svátek. Tamní spolek Milovčánek pro ně totiž připravil den dětí plný zábavy s vesmírnou tématikou. Děti si hned na startu vyzvedly soutěžní kartičky, do kterých na jednotlivých stanovištích zaznamenávali tajenku, ty mladší kroužkovali mimozemské objekty, které našli rozeseté na kamenech. Původně měla zábavná trasa plná úkolů vést stezkou pod lesem až na hřiště, kvůli mokré trávě a všudy přítomnému blátu, ale pořadatelé trasu raději přemístili. Dneska pořádá spolek Milovčánek den dětí. On je prý jiný, než byl ten loňský. V čem je jiný? Ano, letos jsme udělali změnu tím, že začínáme uprostřed dědiny a končíme na fotbalovém hřišti. A proč? Protože když jsme to měli všechno tady na jednom místě, tak děti byly za 5 minut hotové. Chvilku to vypadalo, že kvůli dešti malí oslavenci na stezku ani nevyrazí. Bylo ale vidět, že milovické děti nejsou z cukru a déšť je rozhodně nezastaví. Letos máme 10 stanovišť a jsou rozdělené pro malé a velké děti. Děti menšího věku tam hledají vesmírné kameny, které musí zaznamenat ve svém lístku a vlastně v závěru jim vznikne hvězda. A starší děti tam mají tajemku a ta výsledek je oslavujeme. Oslavujeme den dětí. Když děti kartičky vyplnili a dobrali se k tajence, v cíli u hřiště je vyměnili za sladkosti, pitíčka, párky v rohlíku a spoustu dalších dobrot. Jak se ti dařilo plnit úkoly? Docela dobře, bylo to dobrý. A co bylo pro tebe nejsložitější? Tak jak vyluštit tu jednu planetu, které další dvojceté planety, docela. A s kým jsi šel? Se ségrou. A té se dařilo jak? Docela dobře. Ta to měla jednodušší právě. Co se ti dařilo a co se ti naopak nedařilo? Jako všechno se mi dařilo a málo toho, co se mi nedařilo. Máš ráda vesmír? Docela jo. A co si vybereš za odměnu? Co já vím. A vyzkoušíš si i střelbu? Jo. To poslední, to bylo nejlehčí. A co naopak nejtěžší? Nejtěžší bylo to první, to slunce. Tam ty zvířata, to bylo hodně těžké. To jste nevyluštili? Ne. A očekáváte odměnu? Ano. Jo, jo, hodně. A co si vyberete? Kokina. Nevím, tak něco, co tam, něco dobrýho. A necháte si namalovat i něco na obličej? Uvidíme, co tam budou mít. Možná. A zkusíte si zastřílet i z pušky? Jo, určitě. Jak se ti dařilo plnit úkoly? Moc dobře, ale spíš to bylo super. A nevadilo ti, že pršelo? Ne, nevadil, ale aspoň, že skákací hrad nebyl. Nemáš ráda skákací hrady? Mám. A jak se těšíš na odměnu, co si vybereš? Nějakou sladkost. Kdo chtěl, mohl si nechat namalovat něco hezkého na obličej, nebo si zahrát některou z mnoha připravených her. Tak jak se ti tady dneska líbí? Dobře. A co splnila za úkol? Splnila jsem, že jsem musela kroužkovat na papíře takové věci, co třeba komety nebo hvězdy, co jsem našla a třeba se mi to nejvíc líbilo. A máš ráda vesmír? Jo. A nevadí ti, že nebude skákací hrad kvůli počasí? Ne. A už jsi vybral nějakou sladkost za odměnu? Mhm. A co jsi to nechala nakreslit krásného na obličej? Kapky a duhu. Přestože počasí se střídalo jako na běžícím páse, děti si náladu zkazit nenechali. Pořadatelé ze spolku Milovčánek pro ně kromě vesmírné stezky připravili také skákací hrady, které podle deště několikrát nafukovali a sfukovali, i tak si ale děti zahopsali do sytosti. Ty odvážnější si zastřílili na balónky z airsoftových pušek a na všechny nakonec čekali odměny v tombole, kdy se dostalo opravdu na každého. Loni si děti stěžovali, že je málo knížek, takže letos jsme nakoupili hodně knížek a potom takové blbůstky, vodní, pistolky, omalovánky, pastelky, fixy a takovéto potřeby.